черне оченька, а червене віченька прямо не продаю. Прямо не продаю. Протежи її крамарі, протежи її крамарі, самі раді маю. Самі раді маю. Z Uherského Ostrohu, když si řekl takovou pěknou větu. Neumím stavět mosty, neumím lidi léčit. Píšu písničky lidem pro radost. Pěkná lidová písnička s láskou podaná, to je jako kytička na váš stůl. Milí přátelé, tady je písnička manželů Uhrových s názvem Měl jsem prajárečku. Oh,
vždycky potěší. Já když kolikrát dojedu do Kyjova, nebo aj do Hodonina, já vám vždycky na tom náměstí potkám ze dvou, ze třech muzikantů. Takže to je obyčejně pěkné pozdravení, někdy aj políbení. No, a to člověka aj potěší. No, protože má mezi těma muzikantama tolik kamarádů. Ale teďka i v tom Hodoníně jsem taky potkala kamaráda, není teda muzikant, ale má rád písničky a rád si zaspívá a je z Mikulčic. A on ví, že já jsem z těch Milotic, že tam máme ten pěkný zámek. On mě tak pěkně pozdravil. Tož co, jak se máš, Milotická hraběnko? Já říkám, já dobře, ale jak ty žiješ, Mikulčická vykopávko? Vidíte, přátelé, a je to ze života. Nebo v Kyjově jsem šla přes park, tam na ten stadion a včera v parku, tam na lavečce byl chlapeček, maličký, jestli 3 roky to mělo, a tak vám plakal. Já, že proč plačeš? Já jsem se ztratil, já chci jít za maminku. A říkám, tak nepláč, maminku najdeme. Nevíš, jak se jmenuje ulic, kde bývá? Ne, nevím, já chci jít za maminku. Já jsem si říkala jenom tak pro sebe, sakra. Jak bych zjistila nějakou adresu, že? A on mě povídá, adresu vím. Já, že ty víš adresu. Ano, František Zavináč, ty znám tečka CZ. Ale to ještě jeden takový příklad, představte si, před Velikonocama. Tož to každé hospodyňky zachystají, že pečou beránky a malují vajíčka i děcka ve škole. Paní učitelka řekla dětskám, že musí donést každý 2 výfuky, budu se malovat vajíčka. Náš soused k nám došel a povdá, to si představte, děcko došlo, že má donést 2 výfuky. Já teda mám štěstí, že jsou automechanik. Já ji mám, ale co ti ostatní rodiče? Dívat kolem sebe a právě ten všední den, ten nám kolikrát dá tolik úsměvů do tváří. Ale ještě pořád je květen. Kromě toho, že je to měsíc lásky, v květnu mají taky svátek všechny naše maminky. A tak já bych chtěla tyto 2 další skladby, které uslyšíme, darovat všem maminkám, které tady dneska jsou s náma. Thank you.
stanie ej k večeru zubila. Ne, jedine djevčice, drugu pošedu k muzice. Nastává ten okamžik, kdy bude pokřtěn hudební nosič. CDčko, vlastně jsou to CDčka dvě. To jedno písničky manželů Uhrový, kdy nahrála mistří Janka, a to druhé CDčko nahrála cymbalová muzika Jožky Severína, opět s písničkami manželů Uhrový. Tak a já bych chtěl poprosila, jak se říká, kmotry, aby přišli sem na jeviště. A je to pan senátor inženýr Jan Hajda. A je to pan starosta města Ladžhoza Ladislav Straka. Je tady pan starosta. Takže co? Někdo za kulturní komis prý tady z Ladžhota? Je tady někdo takový? No, takže Paruška, ano. Aby to bylo v rodině. Aby to bylo v rodině, ano. No a další kmotři, kapelník mistři Janky František Pavluš. Dovolením, já to nechci bavit, ale musím využít této příležitosti, abych poděkoval. A začnu to děkování, a bude hodně, ale vezmu to narychlo. Chci poděkovat vám, že jste v tak hojném počtu došli na náš společný koncert z Mistříňánku, děkujeme za to. Chceme poděkovat všem našim sponzorům, jejich věc, ale všetci dneska měli nějaké povinnosti. Děkujeme, že nám pomohli, dopomohli k vydaniu našeho dvojice Dčka, přece jenom ten obnos je jakýsi, tak jsme moc rádi, děkujeme. Chceme dál poděkovat našim chlapům, mužákům nejenom za dnešní zpívaní, ale i za zpívaní s náma na tento našem dvojcédéčku. Děkujeme tak samo našemu cymbalistovi, synovcovi, Markovi Ciprisovi, také za dnešek a i za doprovod na CDčku. Chceme také poděkovat všem aranžérům, kteří nám vyšli vstříc a poupravovali pěsničky, ale naše hlavní poděkování patří dechové hudbě Mistříňánce a jejich studiu, kde nahrávka vznikla. Víte, v dnešní době plné jakési zášti, závisti a nepřejícnosti. My jsme se od klubu Pavlušů, kteří s tím měli největší starost, a i Víťa Pospíšil, ale potažmo celé Mistříňánky setkali s úplně pravým opakem, s velikou ochotou a velikou střícností. Moc si toho vážíme a moc za to děkujeme. A vykusu toho děkování, nech na to potom nezapomenu. Chceme samozřejmě poděkovat za krásné průvodní slovo celým dnešním večerem paní Růžence Dobešovi. Takže CDčko je tady, aby jsme ho nezapomněli pokřtít. Ahoj.
odruší pár slov. Prosím. Dobrý večer, já bych chtěl vás všechny srdečně pozdravit, poněvadž odmážil uhrových to srdečko, už jsem dostal dřív, tak musím říct, že je to něco nádherného. A já bych vám všem, ale i všem, kteří se ho koupí, popřál, aby ta dobrá, krásná nálada vás všechny provázela, poněvadž si myslím, tak jak to říká Jožka, v této době je to velice důležité. A já v podstatě, poněvadž mám takový pozitivní vztah manželku, těším se 15. června, kdy manželčany budu hostit senátu, kde budu uspívat Pražáku. Tak já jsem se tak vetřela, ale protože my jako místní věděla, že jsme rodina, takže já jim chci popřát, nech jim to pořád pěkně zpívá a nech ty pěsničky mají rádi, protože my si ji zase rádi poslechneme. Chtěl bych říct Jožka, který říká, že on totiž přijel k nám a měl obrovský strach, že se s náma nebude moc bavit, protože mu asi někdo navykládal, že jsme na myšlenci, že se s ním vůbec bavit nebude. Ale naopak, já mu děkuju, že nám krásně poděkoval, a já chtěl taky poděkovat za těch vlastně 40 písniček, které jsou úplně nové a vlastně tryskají ze srdce. Takže děkujeme. Ještě jednou moc děkujeme a nech se vám na pěsničky Lumina. Děkuji. A já jenom dodám, aby si opravdu pěkné písničky našli mezi vámi, mezi svými posluchači opravdu své místa. No a včerku zpívají manželé Uhrovi svoje písničky.